Praha roste 1000 let a její veřejný prostor není nafukovací. Za posledních 30 let zde vzrostl počet aut na více než 1 000 000. Tolik aut sebou přináší trable, horší vzduch, nedostatek parkovacích míst. Jediným možným řešením jsou parkovací zóny. Nejsou v Praze ničím novým. Jsou potřeba k tomu, aby mohli zaparkovat alespoň ti, kteří v místě skutečně bydlí, podnikají, anebo tam mají třeba dům. Zvyšují obrátkovost parkovacích míst, takže ostatní snáze najdou to volné a tím i více podporují místní obchod. Mohou do nich ale i návštěvníci. Zákazníci, údržbáři, rodiče. Prostě všichni v nich mohou krátkodobě zaparkovat. Díky zónám tak může Praha podporovat ekologičtější způsoby dopravy či car sharing a ulehčit také těm, kteří si to zaslouží. Parkovací zóny v Praze fungují.